Já jsem zpět a začnu tím, že můžete vidět, že se mi změnilo docela pozadí i tady. Jo, předělává se mi pokoj, z čehož taky bych chtěla dělat videjko, prostě tady ty skříně hnusný, hnědý, tak už půjdou pryč. Bude sem tohle, ještě bude pryč z té skříně, je toho fakt dost, úplně se mi to celý předělává. V podstatě i jakoby novou postel, renovace, každopádně o tom jsem tady úplně nechtěla mluvit. Se vám chtěla zase ozvat, protože jsme se dlouho neviděli. Říkala, se vrátím, sice se měla vrátit trošku dřív, přetáhla jsem termín, ale a co jako? No ale na druhou stranu mám více energie, více nápadů a určitě více kontentu, jo? Měla jsem nějaký zkušenosti, dělala i svůj TikTok, což je tohle. A tam se taky budu snažit dělat videa, hlavně teď vlogmasy a prostě různý jakýkoliv videa, cokoliv mě napadne. Možná už tam i vyšel nějaký vlogmas a nějaký recept, že v těch receptech se dost vyžívám teď. Budu moc ráda, když mě podpoříte tam, každopádně mezi tím, co jsem tady nebyla. Jako musím říct, že jste mě mega podpořili i tady. V prvním videu jsem nazbírala jakože o dost víc hlédnutí. Nechápu, jak se to povedlo. Nějak mé první emoce, tak nějak prostě, co jsem vám hlavně chtěla říct. Já to nebudu kecávat, pojďme se podívat, co mi přišlo za záhadný balíček, co jsem dostala od Mikuláše. Tohle video vydávám hodně díl, než je Mikuláš. Vadí. Pojďme se prostě podívat. Takže pojďte se mnou podívat, co všechno jsem vlastně dostala k Mikuláši. Začneme samozřejmě kalendářem, ten nesmí žádný rok chybět. Zkusila jsem se zeptat mamky, jestli by mi k Mikuláši neobjednala balíček, který si už dost dlouho přeju, a řekla, že jo, proč ne? Dřív nebo později bych si to stejně objednala sama, takže mamka mi jenom usnadnila práci. I když to není nic special, tak teď se mi dost často ztrácej a už by se mi vážně nějaký hodily. Sama si to nedokážu vysvětlit, ale týdně se mi třeba 3 páry ztratěj, prostě jen tak. Můžu říct, že tyhle mají velice dobrou kvalitu a jsou mnohem teplejší, než jsem si myslela. A hodnotím je 9 bodů z 10. Druhá věcička je tahle lahev. Ano, je to docela basic, ale já už jsem nějakou potřebovala, protože se teďka dost často stýkám s dehydratací a silně už mě to začínalo štvát a tahle je fakt super. Takže zase hodnotím kladně 8,5 bodů z 10. A to nejvíc hlavní tak je protein. Vola jsem nějaký potřebovala a brácha mi doporučil tenhle, což je slaný karamel. Ten moc nemusím, ale je fakt výborný, takže doporučuji a hodnotím 10 z 10. Mňam. Málem bych zapomněla, ale tyhle ty ponožky, úplně, že vánoční, úplně všude s kožíškem, tak ty jsem taky dostala a musím je teď třeba 24/7. A ty doby, co je prostě mám, tak musím prostě mít furt, protože i když tady jako třeba mega topíme a všem jako doma je teplo, tak já nevím, já prostě mám vždycky úplně ledový konečky prstů a hlavně konečky prstů prostě na nohách. Je to trošku weird, ale tyhle ponožky fakt miluju, hrozně se mi hodí. A to nejlepší je na nich jezevčík. A já mám taky jezevčíka. Takže tohle se úplně miluju. A ještě lepší je to, když k tomu mám tyhle ty Spidey kalhoty. Asi to úplně nevidíte, já vám to ještě ukážu. To jsou tepláky, na kterých je Spider-Man a Spider-Mana taky miluju. Teď mi vůbec nedrží kamera. Tahle ta kombinace je úplně skvělá. Ten Mikuláš asi byl nejlepší, který jsem kdy zažila. Mikuláš teda. Děkuju, mami, samozřejmě. Jinak bych se ještě chtěla omluvit, že tady furt přepínám záběry. Mám toho fakt moc a prostě nevím, co dřív. Ale dneska jsem si řekla, že tohle video prostě natočím, ať se děje cokoliv. Neskutečně už jsem se těšila, až se budu moc vrátit. Fakt mi to chybělo. Blíží se ty Vánoce, což je moje nejoblíbenější roční období. Hlavně za Vánoce jsem teď utratila dost peněz. Řekla jsem si, že tenhle rok já budu Ježíšek. Což vypadá, že se mi docela podaří. Hlavní je, abych udělala největší radost mamce, protože tam mi ten rok dávala fakt velkou podporu. A já jí to prostě nedokážu vyjádřit nějak jinak, než že jí zakoupím. Tak řekneme v jiném videu. Já vám děkuju moc, že jste se zase opět na mě přišli podívat. No prostě děkuju moc, že jste koukali na tohle video a dejte like, odběr, pokud chcete. Mě tím neskutečně podpoříte a je to zadarmo, tak proč ne? Děkuju moc a čau.